Ahoj, dneska vám představím Digitech Lux, což je krabička, kterou její tvůrce označuje jako Antichorus. A teď si ukážeme, proč se tomu říká Antichorus. Jak funguje Chorus, asi většina z vás ví. Pro ty, co to nevědí, funguje to tak, že se vezme signál, ten signál se rozvibruje směrem nahoru a dolů, jakoby vibráto, a toto vibráto umělý se smíchá s původním signálem a to vzniká efekt Chorus. Má to takový negativní jev, který některý chorusy řeší tak, že tam mají spodní filtr. A to je tak, že na basech nám to vibruje i s alikvotama, ty alikvoty nám tam dělají rázování ve spodních frekvencích, takže je to takový zamatlaný celý. A proto tomuhle říkají Antichorus, protože tohle je v podstatě taky modulační efekt, ale pracuje na jiném principu. A používá to algoritmus z VOMI, který je jakoby přelaďování nahoru dolů. A v rámci této krabičky je to přelaďování o 50 centů směrem nahoru anebo 50 centů směrem dolů. Kterýž to přeladěný signál přimíchnu k původnímu signálu a tím, jak je mám společně, tak jejich souzvuk mi začne rázovat. To znamená, čím víc tam dávám toho rozladěného a čím víc je rozladěný, tím víc mi to rázuje, takže mi to dělá jako takový kvrdláto. A je to úplně stejný efekt, který máme na 12, když si povolíme nebo natáhneme jednu strunu z těch dvou, které jsou stejný. Jo. A teď si ukážeme, jak to funguje. Tak teď si s tím trošku zakroutíme. Máme tady dva ovládací prvky. Jeden je level, to je poměr toho zefektovaného signálu k tomu čistému. A pak mám detune a to je vokolik, která přelaďuju ten efektovaný. Jo? Máme to od prostředka. V prostředek je, že ho jakoby nepřelaďuju. A já si pro příklad ten level dám úplně naplno, aby jsme slyšeli hlavně ten přeladěný. Jo? To znamená, že udělám. Neděje se skoro nic. Přidáme nahoru. Je to 50 centů, to znamená čtvrttón, jo? Máme čtvrttón nahoru. A nebo čtvrttón dolů. A ten efekt právě že vzniká tím, že já tam dám nějaký interval v rámci centů a nějak ho poměřím s tím svým signálem, třeba takhle. Nemusím moc, jo? On ten efekt je poměrně mocný, i když je to málo. Když do toho hrám třeba delay, jo. Můžu samozřejmě používat ten detune i dolů, ale mě osobně se víc líbí ten nahoru z jednoduchého důvodu. Když vibrujete rukou, tak vibrujete taky nahoru, že jo. Takže tohle je trošičku nepřirozený pro mě. Je právě potřeba si uvědomit, že ten efekt nespočívá v tom, že by tam něco vibrovalo. Ta rychlost, s jakou to vibruje, spočívá v tom, že nám to tvoří rázy s tím původním signálem, jako když máme dvě struny a jedna je rozladěná. Jo? Teď to začne jakoby ubírat. Protože už jsou velice blízko k sobě. Cože? Takhle je to na hezko, že jo? Jak jsem to dělal s tím poměrem malým, tak je to jakože do hezka, typu Whitesnake. Z té běžné rockové nebo popové balady se můžeme snadno dostat do režimu naprostého efektu, tím, že to dáme úplně natvrdo, ale tím už se dostáváme do pohádky, jak prase Carbouse rozbilo flašinet. Teď, když se vrátíme do hezkého módu téhle krabky, tak si můžeme všimnout ještě jednoho efektu, který to dělá, který by někoho třeba mohl odradit, že jakoby to ničí původní tón té kytary, jo? Který je třeba v tuhle chvíli takovýhle.
Zatímco když to zapnu, tak všimněme si. Je tenčí, že jo? No ono, bodeď by nebyl tenčí. Ono, tam nám jsou dva signály, které mícháme dohromady a každý má jinou frekvenci, jo? Sice o trochu, ale jinou. Tudíž nejsou po každý dokonale ve fázi, když si to představíme jako dvě sinusoidy, tak ty sinusoidy se v určitých místech potkávají v protifázi. A první, co se děje, když máme rozfázovaný signál, je, že nám to začne žrát basy, což přesně tato krabička jako druhotný efekt dělá. Jo? Takže když s tím budu počítat, tak jako naopak můžu mít docela basy okouřený, že se mi to bude třeba i hodit na zkreslený zvuk a nemusím se u toho čistýho bát, že to bude pak moc tlustý, protože teď to třeba docela tlustý mám. A ono i když... Tak vlastně nic proti ničemu, to je naopak hezký. Takže bych to jako tak shrnul, že vlastně ten Lux nám na základě starého fyzikálního principu z 12-strunné kytary dělá poměrně hezký efekt, který se dá hezky využít na vybrnkávačky určitě. Dá se hezky využít na sola a dá se v podstatě hezky využít i na zkreslený zvuky. Prostě typu prostě dlouhý kila, prostě monstrozní. Vypadá to, jak když tam ty kytary hrajou dvě najednou. A proč ne? Teďka jsem si na vás připravil takovou aplikaci, ve které budu drobet excesivnější užívat tenhle ten Lux. Jo, na zkresleném zvuku hlavně. A budu toho poměrně hodně přepínat, abyste si všimli těch rozdílů. Jo.